Vítám vás v nové sezóně. Dnešní zápas se odehrává v Sedlištích. Utkání právě začalo, tak pojďme se spolu podívat na jeho průběh. No to je na jednu vodu, kdybych běžel. Máme tady druhý gol utkání, který střílí Radim Jurča a stav utkání je 1:1. Druhý gol pro Slovan Havířov střílí opět Radim Jurča, stav utkání je tedy 2:1. Pořád jsme dali 2 góly, otočili jsme výsledek, vidíte, že to jde, jo? Ale pozor na nějaké špatné odkopy, my kolikrát někde odstupujeme nebo něco, nebo chceme někde kopnout balón a uděláme nějakou vrtulku, hoši to musí letět, jo? Nebo si to kopneme do vlastních zád a do breaku, to jsou takové žakovské chyby, tam trošičku rozváha u toho, jo? Máme tady třetí gol pro Slovan Havířov. Stav utkání je tedy 3:2.
Máme tady konec velmi vyostřeného zápasu. Zápas skončil remízou 3-3. Vedle mě stojí trenér Karel Sochora. Jak hodnotíte tento vyostřený zápas? No, já si myslím za mě utkání, které jsme si myslím měli zvládnout. Zbytečně jsme se hnali dopředu, nepodrželi jsme míč. My jsme se na začátku zápasu na to připravovali, takže za mě i nedisciplinovanost, ztráta vítězství, jednoznačně si dostanete v posledních vteřinách gól, takže nechtěl bych říct něco špatného, co špatně vyzní. My si to rozebereme v kabině nebo všechno, ale jsem z toho zklamaný, z toho zápasu. Dobře, děkujeme moc, přejeme hodně štěstí při dalším zápase. Díky.